nikdy jak jako nesnižoval. I když jsme se spolu bavili, my se známe se dobře, ale nějak to jako nikdy jsem nezneužíval, že bych jako psal něco, co by mi řekl off record, ale zase ani úplně v tomhle směru se nějak jako ne nesvěřoval, jo. Drží si to jakoby v sobě, v rodině a i to, že vlastně to nikdo nevěděl až do té tiskovky. Vážení přátelé, posluchači, příznivci deníku Sport, je tady další Blue Line. Dneska s lehce negativnějším nádechem, nicméně budeme se snažit, aby toho na vás nebylo moc. Dneska nový složení, kolega a kamarád Zdeněk Janda. Zdeňku, vítej. Čau Honzo, ahoj. Nebudem dlouho otálet, jako tradičně, podíváme se rovnou na dnešní téma. Jde o současnou situaci českého útočníka Jakuba Voráčka, okolo kterého se vyrojilo bohužel mnoho spekulací a fám ohledně toho, jaká je jeho zdravotní situace, protože od začátku listopadu nenastoupil k utkání a po tiskové konferenci v Zámoří se vyrojily dokonce zprávy, že on by případně do NHL už nemusel zasáhnout vědomu svého zdravotního stavu. Zdeněk je tady dneska proto, protože Jakuba Voráčka zná mnoho let. Dělal si s ním mraky rozhovorů. Rok a čtvrt zpátky si myslím, že jsme tady na tom místě dělali rozhovor taky o Borasovi, nicméně téma bylo příjemnější jeho bodový a zápasový rekordy. Tam se první osobně, vzhledem k tvý minulosti s tímhletím hokejistou, překvapilo tě to, že z ničeho nic jako, takováhle možnost vůbec přišla, že by už Voras nehrál? Musím říct, že jo, že mě to překvapilo. Že jsem to nečekal, možná ani Voras to sám nečekal, že to bude až takhle jakoby vážný. Teď mu určitě dochází, co všechno s těma otřesama mozku je spojený, jaký problémy. A teď mu to všechno šrotuje v hlavě, dochází a myslím, že to pro něj osobně musí být hrozně těžká situace. Jo, on to podle mě taky asi ani sám nečekal, protože on byl vždycky takový, že chce hrát, že neřešil nějaký bolístky nebo takovýhle věci. Že to přecházel třeba ty minulý trable. Což není jako žádný útok, to je logický, že hráč chce být chtěl hrát hledě, prostě, chtěl hrát a on byl vždycky týmový hráč, jo? Že on vždycky prostě pro ten tým nechtěl ten tým oslabovat. Mě to taky až překvapilo, že měl 6 až 8 jako potvrzených těch otřesů, což nikdo nevěděl. A myslím si, že prostě to může být ještě lavina dalších jakoby hráčů, kteří můžou být v podobné situaci, jo? Že nemusí být třeba Voras nebo Jakub Voráček jediný. Takže trošku mě to překvapilo a trošku je mi ho tak líto, protože asi to, co se mu honí v té hlavě, je asi dost jakoby nepříjemný vzhledem k tomu, co víme, co všechno ty otřesy mozku provází. Takže hlavně hodně sil mu přejem a já teda věřím, že ještě naskočí do NHL, že to není konečná, to snad ne. Tak jenom pro kontext, on ten poslední, řekněme, ten, který ho na další dobu vyřadil, ten otřes mozku, utrpěl v zápase ve Finsku proti Coloradu, kde dostal od protihráče Hanta holí do obličeje, no, někam pod nos. A na základě toho a jeho dlouhý absence byl, řekněme, podle asi vlastního rozhodnutí udělal tiskovou konferenci, kde vlastně všem nám oznámil, že těch otřesů mozku bylo tolik, že jo, v minulosti, že podle jako jejich standardů NHL prošel tímhletím. Ty jsi s ním od té doby komunikoval nějak, jako on, jaký je vlastně jako situace teďka, že co ho vlastně brání, má takový ty běžný, v uvozovkách běžný samozřejmě, symptomy tohohle onemocnění? Hele, to nevím. To se mi zase tak nesvěřuje. Jenom jsem mu psal, že mu držím palce, že to je pro ně těžká situace, tak mi odepsal, jako, že děkuje. Ale nějak, že bychom se teď rozebírali, pro ně je to tak citlivá věc, že je to asi těžké o tom teď mluvit a musí si to střebat sám v sobě a v rodině. Takže o tomhle jsme nějak jako spolu nemluvili. Ale už vzhledem k tomu jenom, co musel říct, že vlastně tu kariéru jakoby teď přerušuje, tak to pro ně muselo být těžký. A ono jako ve 33 letech, když člověk má před sebou ještě, on teda nikdy neplánoval, že by hrál třeba do 45, do 50, jako jiný kladenský. V tomhle byl trošku jako sízlivější, věděl, že ten hokej není úplně středobod světa, ale samozřejmě teď, když dostanete tu zprávu, že ta kariéra je v ohrožení, tak je to těžký. Takže jsme si jenom psali, on mi napsal, že, teda, že děkuje za podporu, já mu napsal, teda, že mu držím palce, ale víc jsme to nějak jako nerozebírali, ani
on to řeší s rodinou, s nejbližšíma a to není věc, kterou byste se nějak jako asi nějak moc chlubili. Není to konec podle vlastních, jako podle vlastní iniciativy. Je to vnější okolností. Nebo říkám konec, ale myslím přerušení samozřejmě. Přerušení, no. Je to pro ně těžký, to určitě. Jo, teda, no, takže... My ještě docela další rovina vzhledem k tomu, že i pokud jsem já ze svého pohledu měl označit nějakého, teď použiju jako tradiční přirovnání železního muže českýho, tak je to on, protože on v prvních, myslím, že 11. nebo 12. sezónách vynechal maximálně 13 zápasů v ročníku. Že prostě nechyběl zkrátka nikdy. No, nechyběl. No. Což u takovýhleho člověka vás to překvapí ještě o to víc. A aspoň v mých očích teda tam dává jako víc procentní šance té možnosti, že některé ty trable byly, že se zkrátka vracel okamžitě, jak to šlo a teď se to možná vybralo daň, no. Tak na začátku to nebylo tak přísný, ty protokoly ještě když začínal, že jo? Teď už je to daleko přísnější a ono taky asi, já teda si hokej nikdy na takový úrovni nehrál, že člověk neví, ono v zápolu toho boje, potom v tom adrenalinu, člověk je v zápasu, je euforie, adrenalin dostane ránu, tak v tu chvíli to asi nějak úplně jede dál, nevnímá. Kuba Voráček nikdy nějak na ty svoje osobní body jako úplně nedal. Možná ta kritika na něj byla někdy neoprávněná, protože on fakt vždycky tu sílu měl v tom, že uměl udělat ostatní spoluhráče lepšíma, než jsou. A ve Philadelphii to bylo vždycky jasně vidět, že když se někomu nedařilo, šup, dáme tam Kubu Voráčka, ono zvedne. Takže takhle vlastně on tam působil a nikdy si nestěžoval, to je jedna věc. Že by něco říkal, že ho nějak něco bolí. Otázkou je, jestli třeba doktoři něco nepocenili, nebo to člověk do toho nevidí. Ale nebyl to, že by si nějak jako někde stěžoval na něco. Takže mě překvapila jako ta informace o tom, kolik těch otřesů mozku měl. Bylo to tím, že my jsme se ani na to nějak jako neptali nějakého, protože asi nás to v tu ani jako nenapadlo, že no, by... No jasně, protože ptátko by Voráčka na zdravotní lapálie. Takže jako teď se to odkrylo a nemyslím si, že může být úplně jediný tady, no, ten případ. Ne, to určitě. Já si myslím, že on se i na Twitteru zmínil krátce v diskuzi právě s Vláknem, s Ondrou Kuchařem, zdravíme, že doufá, že jednou o tom budou moc jako normálně pokecat, podebatovat, což jako dává najevo, že vstřebání této informace pro ně samotného musí být jako nestadný. A druhá věc je, že tohle je téma, který, myslím, otřesy mozku, který jako tak jako se line celou tou soutěží a jsou tam dva tábory, který se nemůžou shodnout. Vedení soutěže je na jedný, který tvrdí, že to není prokázaný, že otřesy mozku nespůsobují nějaký doživotní trable, který měl třeba Stan Mikita na Mátkou nebo třeba i Paul Kariya. A naopak je tady druhá strana, ta vědecká, která říká, že to je jako naprosto jasný, že čím víc otřesů mozku při takhle sportu vede k tomu, že ta riziko té v podstatě demence je daleko, daleko vyšší. No. Já mě by zajímalo, co by třeba Gary Batman teď řekl Jirkovi Hudlerovi nebo Aleši Hemskýmu, který mají ty symptomy dlouhodobě, dneska u nás ve sportu v deníku Sport je k tomu super zajímavý článek od Míry Horáka. Tak by mě zajímala ta konfrontace face to face. Zrovna u těle dvou, jestli víš, to limituje, řekněme, v běžném fungování. V běžném životě, no, v běžném fungování. No. Takže by mě zajímalo, jak by ten Gary Batman si obhájil ten svůj argument tady před těma dvěma, kdyby si sedli a z očí do očí do toho vyprávěli. Je to hrozně nepříjemný. No. I proto právě tohle teď, když se tomu Kubovi Voráčkovi teď v hlavě, teď jako takhle všechno motá, ještě si tohle čte. On je takový, že hodně si čte, jo? Že on opravdu vlastně... Zajímá se o svět okolo. Zajímá se o svět okolo a někdo by řekl, proč to čte, ale ono to zajímá i vždycky si čte třeba diskuze na Twitteru pod svýma příspěvkama. Někdo říká, že... Reagoval Ondrovi třeba. No, jako zajímá ho to, on nikdy nebyl takový, že by se uzavřel do sebe a... Jo, i tu kritiku vždycky, když tam nějaký fanoušek, tak někdy se dokázali ohradit, jo, že on je takovej, že on sám nejlíp ví, jak hrál v ten zápas, jo, jakou měl roli, jak hrál, on si pamatuje, jsme se párkrát spolu bavili, on si pamatuje skoro každý zápas detailně, jak bodoval, kolik měl budů, kolik toho odehrál, no, jako hodně. Že má víc než 1000 přesných vzpomínek. Ne, jako... přesných, ale hodně si to pamatuje. Když mu třeba řekneš nějaký mistrovství, přesně ti vypoví, jak tam hrál, s kým tam hrál, jo, na tohle on má dobrou paměť, to jako si uvědomuje, takže
někdy ta kritika vůči němu byla jako neoprávněná. Ale o tom jsme třeba si pamatuju, já jsem psal, bavili jsme se o tom, že za to zkrátka může především ze zámořského hlediska, ale asi i toho českého výše té smlouvy, která tě víc hodí do toho do světla reflektorů tady. Jasně. A že ty seš podrobno hledem zkrátka. Jo, ale on, tak jenom tím chci říct, že teď on sleduje ty zprávy okolo, tak samozřejmě si teď přečet ty symptomy těch ostatních, že to pro ně teď není jednoduchý. No. A myslím, že má obrovskou jako výhodu v domácím prostředí, že co jsem měl možnost potkat v Marketu jeho partnerku, tak to je hrozně fajn. Ani opravdu jako... A i v rodinném zázemí. I v rodinném zázemí, maminka, tatínek, jako sestra neuvěřitelná, jako prostě podpora v tom, má obrovský štěstí, celá ta rodina drží pohromadě, takže Vorasovi jsou určitě jakoby teď velkou oporou. On to teď o tom vtipkuje v rámci možností, že už má Markéta plný zuby, musí být pořád doma, ale věřím, že to rodinný zázemí má jako výborný. Je to skvělý táta a navíc prostě všichni ví, že tady má, že je aktivní v té nadaci. No, takže si myslím, že třeba i tímhle směrem teď ho poputují víc ty jeho myšlenky, aby se třeba nějak trošku rozptýlil. Já mám ještě s tím, že jak jsi trochu naťukli, že se hodně čte a zajímá se o svět okolo. Já si myslím, že zaplať pánbů, nejenom teda z hlediska jako pro něj samotného, ale že má co číst, jakože jsou informace a možnosti se o tomhletom onemocnění dozvědět, nebo o těch úrazech dozvědět víc, co všechno to do běžného života může přinést, protože dávat potom samozřejmě obrovskou touhu a vášeň v kariéře pokračovat, byť už samozřejmě se blíží věkově jako ke svým konci, a na druhou stranu si dát, že prostě čeká ještě 40-50 let života. Možná aktivního života a chci ho strávit jako naprosto v pohodě. Tam jako v mých očích je to rozhodování hrozně snadný teda. Jako, já bych to, kdyby jsem tam měl ten risk toho, že by jsem se potýkal do konce života s tím, že bych se nemohl zapnout televizi nebo si rád s dětma, který teda samozřejmě ještě nemám, já se to dívám jinak, ale že, jo, vlastně, že to je jasný. Jako no, to, ale zase on je zodpovědný, moc se dodržet smlouvu. Jo? Jasně, nějakou, to je druhá věc. To je druhá věc, ale věřím, že on to udělá. I vzhledem k tomu, že působí v nadaci, má kontakty na spoustu odborníků, lékařů, je respektovaný tady v tom oboru, protože pomáhá ostatním, to není jenom, že by založil nadaci a pak to nechal na jiných. Ne? Já jsem ho fakt viděl kolikrát na spoustě akcích, tak on opravdu upřímně těm lidem pomáhá, dělá to i tak, aby se o tom nevědělo. Nechce se o tom nějak jako bavit, jsem třeba mluvil s Honzou Alinčem. S postiženým ochrnutým, že jo, a ten mi taky řekl, že mu pomáhá Voras, a on řekl, no já pomáhám jiným, ale nechci, aby se o tom vědělo, jo, takže on i v tomhle má jako prostě kontakty na různý lékaře, kapacity, tak věřím, že ty mu jako správně pomůžou a správně poradí. Se doptá. No se doptá, jo, jakože on je fakt, jako je to, musí být to těžký, no, musí to být těžký, ale věřím, že to rozhodnutí udělá tak, aby věděl, co dělá, což on vždycky dělal. A z hlediska té tiskové konference, kde už se vlastně on sám rozhodnul zazdílet z veřejností tyhle informace, ty počítáš spíš třeba ze svého ohledu, že kdyby, nebo ze své pozice, že kdyby to zdravotní stav povolil, tak následující naskočení do NHL by proběhlo asi pravděpodobně až další sezóně. Tato je asi úplně mimo. Mimo. I ani klub na něj nebude tlačit. Je tam oblíbený, má tam budou pozici, je nejstarší v tom týmu, líder, a nikdo na něj nebude tlačit. I bylo hezký vyjádření generálního manažera, který jako se o něm hezky mluvil. Osobně bych mu přál, aby si ještě zahrál. Ale zase za jakou cenu, že? Jasně. Takže já si myslím, že ještě teda hrát bude. Že se nějak jako to snad zlepší. Ale jako není to pro ně příjemný, i vzhledem k tomu, když se baví s těmi ostatníma, že jo, s Rickem Nešem třeba, nebo má spoustu kamarádů tady, že Jirku Hudlera, že jo, nebo zná tady všechny. No, takže... z hlediska, když se jako doptá nejenom lékařů, tak i lidí, kteří si prošli úplně tím samým, tak to je třeba Rick Neš, který se naťuknul ve vedení Kolumbusu teďka, se kterým i on sám říkal, že tuhle tu situaci velmi detailně rozebíral, že měli jako dlouhý rozhovor o tom, protože Rick Neš, jednička draftu 2002, skončil ve 34 letech. A i tehdy se všichni ptali, jak je to možné, že takovýhle hráč, který ještě má co nabídnout, končí, a stáli zatím zkrátka otřesy mozku a že nechtěli riskovat právě nějaký doživotní symptomy tohle. Takže když si promluvíte s takovým člověkem, který na to nahlíží, tak jednak to může pomoct, ale vlastně ulevit, že v tom nejste sám, to je první věc. Ale myslím, že je hrozně, že se o tom mluví prostě, no, že se to nebagatelizuje a nedělají se z vás lidi, kteří jsou
co si to vymýšlíte, no, simulanti. To si myslím, že 100% v minulosti podle mě jako bylo v 90. Určitě, na přelomu tisíciletí. Eric Lindros, právě Paul Curry. Jo, nějaká dámička. Přesně. Teď no, tak tě bolí hlava. No, přes tak takové. Jo, je to... Nemají to úplně jednoduchý. No. Ono taky... samozřejmě to třeba nějak taky... Si říkám, jak to se znamená při tom hokeji, že jo? Když člověk dělá MMA, tohle a všechno, ale přece ten hokej, tam jedou dva proti sobě ve strašné rychlosti. A vlastně to těžký představit, ale, že jo? Ale no, už jenom ta rychlost... Ta rychlost, ta se násobí, dvě tak, rychlosti no. proti sobě, jo? Takže potom je to rána, nebo tou hokejkou, to musí být hrozná pumilice, jo? Takže... To jsem si vždycky říkal, že bych chtěl zažít ještě nejmín teda. No. Dostat tou holí jako někam na čumák, to se vždycky oklepu v té ty. Jo, je to nepříjemný. No. A ten hráč, že jo, potom co, tak jako teď jsou nějaký protokoly, že jo, ale chce hrát, jako, že jo, samozřejmě každý chce pomoct tomu týmu, jo, tak jako mě by taky nebavilo být tady v těch jako v novinách, v redakci, jenom jako koukat, nebo Na dálku to řešit. Tak člověk taky chce jako pomoct, člověk taky chce nějak jako vidět, se realizovat. Jo. Takže... Tady máš možnost, Dendo. Tohle není zrovna můj šálek čaje, teda, abych použil nějaký hezký klišé. Já jsem spíš starší škola na to, ale... Jo, ale tak prostě ten hráč, zvlášť ten Voraz, fakt si on se fakt nikdy nějak jako nesnižoval. I když jsme se spolu bavili, my se známe se dobře, ale nějak to jako nikdy jsem nezneužíval, že bych jako psal něco, co by mi řekl off record, ale zase ani úplně v tomhle směru se nějak jako ne nesvěřoval, jo. Drží si to jakoby v sobě, v rodině a i to, že vlastně to nikdo nevěděl až do té tiskovky, no. Tak... Že najednou se vyskočila jedna spekulace, tak jsem tak rovnil, ježišmarja, co, a najednou je to tak, no. A z hlediska... kariéry jeho samotného, byť Stanley Cup samozřejmě chybí, tak to chybí jako mnoha jiným velikánům. No. Tak je třeba říct, že právě trochu z mých očích je to nedoceněný z toho hlediska, že ve 33 letech je tady Borec, tady je třetí nejproduktivnější v historii Čechů v NHL po Jaromíru Jágrovi a Patriku Eliášovi. A těsně za ním Warren Bolt je Milan Hejduk, to ještě stihnul, jsem se vydrápat na bednu, Voraz. A že to je jako neuvěřitelný bourák. Je to počin, no. Ono se to bralo trošku automaticky u něj, že takhle boduje, ale začalo to tím, že začal hodně brzo, nevynechával zápasy a najednou vyjde takhle úplně neuvěřitelně nahoru. Jako je to velký počin, možná nedoceněný, možná trošku. No, já myslím, takže... že začal brzo a i rychle bodovat, tak to ještě bylo v éře nebo v období, kdy těch Čechů v NHL bylo relativně bylo hodně. Takže na nějakého mladěse, který dělá 45 bodů, jako co se tady budeme dělat show jako z něj, jasně, ale najednou, jasně, jak odcházeli starý Pardálové, tak on to přebíral, takže si lidi jak nějak přirozeně navykli, že on je jako jednička s velkou třeba smlouvou, tak jak to, že nedělá 100 bodů pro boha živýho. Ale jako... A pravidelně bodoval, když se podíváte na ty jeho statistiky, tak tam, to... Tam je jenom jedna sezóna, kde je lehkej sešum okolo 50 bodů, jinak je to kvalitní. No, super. A hlavně říkám, spíš tam jde o tu roli toho, že fakt vždycky ho dali do nějakého útoku a ten útok celý jakoby pozvedli, jo? Že i v té Philadelphia nenechali ho hrát furt v prvním, aby bodoval, ale když byla potřeba, tak jo, tak se polovat straně možná těžký pro něj nebo vůči němu, ale jako ta kariéra je jako úžasná. No. A to... že je předčil, nemyslím svý vlastní očekávání, ale už toho mládí, kdy jako si ho poznal, mapoval, jako jestli předčil očekávání veřejnosti tehdy. Protože sedmička draftu česká z dnešního pohledu je neuvěřitelný tehdy. Tehdy to no, bylo... tak co? No. jestli ta kariéra jako celkově, já to nechci pro boha, aby to vyznělo, jako, že tady uzavíráme Vorazovu kapitolu. Zatím, dosavadní. Ale jako je to přirozený téma, který se nabízí, že jo, teďka se chce ohlídnout. Samozřejmě, já si myslím, že hlavně on příjemně třeba jako překvapil tím svým přesahem, tím hokejovým, jako, že to možná se ani úplně nečekalo do jakých, jakoby... Že bude kapitán reprezentace. Že třeba bude kapitán reprezentace, teď jako s tou nadací, teď jakoby ten jako ambasador českého hokeje, nebojí se vyjadřovat veřejně o politice, jo, že tohle si myslím, že lidi příjemně překvapilo, samozřejmě ne všechny příjemně, že jo, někdo. Tak to se s tím pojí, jako se s tím pojí, ale on je na to připravený, jako jo, on si za tím výrokem vždycky stojí, když někoho skritizuje, tak to si myslím, že v tomhle jako spíš jako lidi příjemně třeba překvapili, jo.
to, že nedával zase úplně gólu, ale stejně se podívejte na ty jeho statistiky, ty góly tam taky má, nemůžete být třetí nejproduktivnější Čech v historii. Já bych chtěl být takový nestřelec. No. V historii NHL, aniž byste nedával góly, jo, to prostě, teda v historii český, jo, to nejde, takže samozřejmě těch asistencí měl vždycky víc, ale tak podle mě příjemně překvapil tím jako co, tou přidanou hodnotou toho jakoby hokejovýho, když to takhle mám říct, no, nějak, jak, hlavně tou nadací, teda, no, jak pomáhá. A napadá mě lehká spekulačka, že koho jiného se zeptat. Vím, že má silný napojení na takzvanou kladenskou kliku, se kterou od mlada vyrůstal Jiří Tlustý, Ondřej Pavelec a tak dál. Radek Smoleňák. Kdyby se, je to ten typ hráče a člověka, který by už zdraví teda nepovolil ten nejvyšší level, že by se vrátil do Evropy, respektive do České republiky? To je zajímavá otázka. Mě to je, jako je to zajímavá těžká otázka, spekulace, ale zase on je takový, že když už by nehrál úplně na ten top level, to mě zajímá právě, tak nevím, jestli by jakoby, on to bere jako zodpovědně, on to asi nebere tak, že by si to šel doklouzat tady do Evropy někam. Jako jo. Ona ta liga, ta zodpovědnost už je jako i tady. Myslím si, že pokud by, nevím, to je můj názor, já vůbec o to jsem si nějak o tom nemluvil, pokud by to nešlo jakoby v NHL, tak podle mě už by to nehrotil ani tady v Česku. Jako to. Takhle, ty jsi mi zmínil před natáčením, že ti Voraz řekl, abys mluvil od srdce, tak jsem to chtěl teďka využít. Jo, takhle. Jsem to chtěl využít teďka. Jako ne, tak jako fakt to nevím, ale myslím si to. Jako, myslím si to, že jako když už by to nešlo v NHL, tak jako, že tady jsou menší ty otřesy v Evropě, nebo že... No, jako, pochopitelně riziko tohohle riziko je a je ještě by si tady na něj chtěl někdo jako vyšlápnout. A myslím, že to právě z toho, já jsem tam kvůli tomu, že zmínil... Ta kladenská klika samozřejmě tady je, ta jakože jedna kvůli přátelství, třeba Michal Frolík ještě hraje, ten je v Liberci samozřejmě teďka aktuálně, ale že s tou jeho tím charakterem by podle mýho názoru se nespokojil s tím, že právě jako už jenom proto, abych hrál hokej, chtěl by furt být dominantní číslo jedna, líder, táhnout tým no, i tady. No, chtěl by pomáhat i tady, no, samozřejmě. Jasně, s tím se pojí větší nebezpečí, že tam nějaký plásen u toho mantinelu, no, tam se střelí. A ono taky ještě otázka je, že má smlouvu, že jo, v NHL ještě, tak jaký dodrží, jak tohleto. A furt prostě to beru, je mu třeba 30, že prostě tu kariéru může dohrát tam ještě, no, třeba i ta medicína může nějak pokročit, že... Když nevím, je to těžký samozřejmě, tak... Jako je pravda, že jsou borci, který ročník vynechali, tam se velmi často v souvislosti s tímhle tím případem dává za příklad Sidney Crosby, který vynechal právě celý ročník a potom se vlastně dvakrát, ale vrátil se po právě otřesek mozku. Ten jeho případ je taky specifický, že jo? Ano. Ten nejsledovanější hráč planety v tu chvíli jeho. A nikdo neví. A já to chápu, že tehdy se informace jako dostávaly velmi sporadicky ven, co se mu vlastně přesně děje, protože ono není snadný to popsat. Tak, to jenom jako viděl asi jako na závěr toho, že vlastně když uvidíte Jakubov hráče, jak v klidu venčí psa, nebo pochopitelně normálně funguje, tak zatím je, tam jsou že ty trable, že nemůžete se dívat do monitoru, nemůžete číst, nemůžete, a fakt jste dezorientovaný. Stačí si přečíst dnešní denník Sport, kde jsou popisovaný ty symptomy Jirky Hudlera a Aleše Hemského. Tak nalákej. Je to v jaké části běžného života? No, to neměli, tak samozřejmě každý jiný, tak zase nechcem tady jako přivolávat Borasovi něco, aby... Ne, jasně. Samozřejmě, ale jaký nebezpečí tam hrozí. No, neměli chuť jako do života v tu chvíli nějaký jako stavy depresí a takovýhle věci. No. Ale každý to bere jinak individuálně, takže to zase jako... Ale... To riziko tam je, no. Takže samozřejmě všechno se tohle musí zvážit a tam jde o ten, má krásný děti, že Voraz, tak to, o ten životní aspekt. O ten životní aspekt, no, jako už všem dokázal, jaký to je hráč, už si nemá tady jako moc co jakoby dokazovat, no. Ani nakladně. Ani nakladně. Tím spíš nakladně. Tím spíš nakladně. Samozřejmě by to, na to by měl, že jo. Dalších 6-7 let, tady byl do 40, jo, ale si to má jakoby zapotřebí. Jako je, myslím si, že ty kladenský kamarádi, že mu to pomůže. Jako, já myslím, že to je první jako hláška nebo for, který tam přiletí. Že od tyhle party, kdy ho uvidějí. No, tady, o, jo, určitě oni mají nějakou, nevím, dřív měli nějakou WhatsAppovou skupinu, to je jako celá ta kladenská parta, kde si jako psali, vyměňovali, nevím, jestli teď ještě to platí, ale já si myslím, že tam jako taky ta podpora se mu dostane. No.
i od všech těch lidí, kterým on pomáhá. Že jo, on pomáhá. A třeba i vzhledem k tomu, že Ondřej Pavelec skončil kariéru taky velmi brzo. Tak no, může, oni, je pravda, že tady ta kladenská v úzovkách klika, tak to byli hráči, kteří vlastně neměli ten hokej úplně jakoby nějaký středobod toho vesmíru. A že vždycky měli něco jako nějakou aktivitu a věděli, že se bez toho hokeje dá žít taky. No. Takže možná i to Vorasovi pomůže, kdyby náhodou, nedej bože, že s tím hokejem už to dál nešlo, jako se realizovat. Že by to pro něj zase taková tragédie nebylo. A on do jistý míry se realizuje už nyní. Už nyní, jo, takže, no. Což určitě pomáhá. Což jako pomáhá, hlavně to rodinný zázemí, jako mu hodně pomůže. No. Že maminku to bude asi určitě hodně mrzet, to je faninka jako neuvěřitelná, jako dívá se na zápasy, prožívá. To jsou známý její záběry z mistrovství, kdy asi nebyl hlasitější člověk v aréně v tu chvíli. Jako. Nebo na kostce, jak ukazoval, jak se to má hrát. Taky dobrý jo, moment. To, pravda, to byl takový bezprostřední moment. No, takže, ale ta rodina prostě jako, to je na prvním místě. No, samozřejmě. Asi bych to uzavřel pozitivnější notou, že pochopitelně by to mohlo znít trochu jako taková bilance, tady lehce, tak že přejeme ještě další zápasy a nebo další vzpomínky, na který by si Kuba Voráček detailně potom pamatoval, že by popsal ty zápasy a spoluhráče a tak, aby ještě další přišli, no. Určitě. Slouží si to, no. Aby jako to nebyl konec. Každý si o tom svým životě a o té své kariéře má rozhodnout sám. A ne vnější okolnosti. A ne vnější okolnosti, to je vždycky to nejhorší pro toho hráče, no. Tak samozřejmě mu držíme palce, no. Zdendo, já ti děkuju za účast. Děkuju za pozvání. Mluvil jsi od srdce, co ti mám povídat. Dobrá práce. Tyhle ty kecičky mi moc neužije, ale díky za pozvání a hlavně přejeme hodně štěstí do Kolumbusu. Jo, je to tak. Vám děkuju za přízeň, uvidíme se za 14 dní. Lehce nalákám, budeme probírat strasti a možná i trochu slasti Arizona Coyotes a proč se dostali tam, kde jsou. Díky. Tak to asi nepřijdu, děkuju.